Praha připraví legislativní návrh, který má pomoci řešit situaci v taxislužbě. Jednomyslně se na tom shodli zastupitelé hlavního města na únorovém jednání. Všichni přítomní, co hlasovali, tak byli pro. To znamená, ta pozice té Prahy je velmi silná. A jak říkám, každá další stávka upozorní na něco, co my tady v Praze víme, dlouhodobě se snažíme řešit. Není to tak snadné a opakuji znova, po několikáté zázračné tlačítko, které by něco vyplo, neexistuje. My musíme pracovat jednak s represí na straně jedné, jednak s vymáháním práva a jednak s nějakou legislativou do budoucna. Projednat problém taxislužby navrhli opoziční zastupitelé z řad TOP 09 a ODS. Já jsem strašně ráda, že se po několika letech opozici podařilo prosadit bod programu na jednání zastupitelstva. My tradičně, kontinuálně říkáme, že mají být stejné podmínky pro všechny. Nikdo nechce rušit nové technologie, ale všichni musí platit daně. Zastupitelé na jednání zároveň vyzvali taxikáře k tomu, aby ustoupili od protestů. Ty řidiči plánují na pondělí, sejít se mají na Strahově. Blokovali, protože na to řádně upozornili už několikrát a každá další blokace přivede jenom nové zákazníky těm službám, které nedodržují ta pravidla, čímž se celá záležitost zacyklí a oni nebudou mít motivaci ta pravidla dodržovat. Usnesení, které pražští politici schválili, má vést k tomu, aby zastupitelstvo vytvořilo tlak na příslušná ministerstva, vládu a sněmovnu. Právě tyto instituce mají za úkol vypracování širší novely zákona o taxislužbě. Její prosazení ale bude trvat zhruba rok a to vadí taxikářům, kteří chtějí znovu protestovat. Natálie Forsterová, Televize Praha.